Petra Hlavačková získala před malou chvíli třetí důležitý bod pro svůj tým. Tak jaký to byl zápas? A já jsem moc ráda, že jsme vyhráli, protože holky hrály celkem na vlně a Petra Krejzová hrála dneska super singlový zápas, takže byla hodně rozjetá. A vlastně pro mě to byl první zápas po přípravě, takže to je vždycky takový neočekávaný, co se bude dít a měním rakety, takže to taky nebylo zrovna jistý, s čím budu hrát. Takže jsem ráda, že jsme vyhráli, je to příjemný pocit. V prvním setu rozhodoval vlastně jediný break v deváté hře. Jak to tam probíhalo, jestli si vzpomenete? Tak my jsme měli pár šancí breaknout dřív, ale dostali jsme se k tomu až na konci, kdy vlastně poprvé Petra tolik dobře nezaservírovala a čekali jsme na tu šanci a využili. Ve druhém hře tam bylo několik šancí. Co tam rozhodovalo? Myslím si, že jsme byli už lepší v tom druhém setu a měli jsme šanci v prvním gemu je breaknout, ve čtvrtém, takže jako tam bylo víc těch šancí a nakonec se ukázalo, že jsme už lepší. Co bylo podle vás utkání klíčové? Co rozhodovalo? Asi, že jsme byli solidnější na returnech a lepší zezadu. Překvapili vás něčem soupeřky? Ani moc ne, já jsem věděla, že nastoupí a budou hrát dobře, hráli dobře a byl to hezký zápas. Tak jo, díky.